Já jsem Míča 23 a vítejte u vlogu z Liběchovského lesa. Teď se nacházím v Liběchovském lese a tady je kaplička Máří Magdalény, kterou vytesal do pískovce Václav Levý. A tady si o něm můžete něco přečíst, když tak si stopněte videjko. Takhle kaplička vypadá. Je moc hezká, moc se mi líbí. A takhle vypadá vevnitř. Tady jsou další pískovce, taky velké, moc mi líbí. Jsou další pískovcové skály, které vypadají, jako kdyby je tam hodil nějaký obr. A takhle to vypadá mezi pískovcovými skalami. A roste tam i kapradí. A tady už jsme došli k harfenici, která je velká. Tadle má strašidelné hlavy. Tady hned vedle hlav je tajuplná jeskyně. Přijďte a sáhněte si pro štěstí na tuto nejmenší hlavu, která tady v harfenici je. A tady u hada se skála rozpůlila. A tady ten pískovec hlídá sfinga. A tady za mnou vidíte hada, který do pískovce udělal Václav Levý ve 40. letech 19. století. A tady je hezké mraveniště, v které bydlí mravenci a je jich tam spousta. Skála, která vypadá jako hrad s vlajkou nahoře na střeše. A uprostřed této skály, a nebo jak vypadá jako hrad, je takovýhle průchod. Doufám, že jste si vlog užili a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!